Kongresový centrum, první patro, spousta lidí, co se tady dneska děje. Dobrý den, dneska tady probíhá jubilejní 10. ročník Bidvest Gastrotour, což je vlastně prezentace, je to veletrh naší společnosti, je to veletrh o gastronomii, pro gastronomické provozy, dozvědí se novinky, můžou se podívat na kuchařskou show. Dneska nebo letos nám tady vaří známí osobnosti, pan Schubert, pan Polreich, pan Punčochář, určitě v gastronomii velmi známí kuchaři a šéf kuchaři. Je velmi důležitá věc je, že bez rozpálenou pane, už tady zavřívám si rodiny, rozpálená pane bez sluchu, máme okozu bez sluchu a to kůží na pane. Jak se s váma spolupracuje? Se mnou, jak se spolupracuje? Vždycky. Vždycky těžce, on mě vychoval, tamhle ten blázen nás vychoval, nadával v kuchyni na všechno a my jsme postižený. Takže, ale oni jsou skvělí kluci, nebejt tady Honze Heřmánka, nebejt Lukáše Uhra, nebejt Máry, tak jsme byli v řetě, protože oni to nachystali za nás. Fakt. Možná se vás tam trošku jinou otázkou. První jídlo, který jste uvařil, pamatujete si ho? Vůbec ne, nevím. Já když jsem byl malej, tak jsem občas vařil s mamkou, občas s babičkou. Moc si na to nepamatuju ani, to jsou, mě bylo X, takže jsme dělali hodně těsto, děti baví dělat těsto, takže si pamatuju, že jsme dělali hodně věci jako na Vánoce, matlal jsem se ve Vánočkách, teď dělám do dneška, takže to jako jo, to mi asi zůstalo a mazance peču. V 10 letech jste svíčkovou ještě nezvládl? Ne, ale já mám dva kluky, jeden má 4 roky, druhý má 6 let a oba dva asi tak o 2 let umějí bábovku, palačinky a lívance, to vím, to jsem je naučil. Takže všechno, já si tam samozřejmě musím míchat, nebo na pánev to dávám za ně, aby se nepopálili, ale ten postup celý znaj, připravit suroviny na to donesu ze špajzu, mám z nich velkou radost. Já je nenápadně jako učím, kdyby se je to chytlo, aby jako začali odpíky, ale když budu dělat něco jiného, mě to asi jedno, je to jejich věc. Zakápneme úplně nakonec limetkou. Vždycky, když děláte nějaký maso, kapete na něj limetu, citron, ocet, a nechcete, aby změnil svoji barvu, tak to dáváte až úplně nakonec, potom když je tam olivový olej. Ten olivový olej udělá na tom film a když tam dáte ten citron, tak vám to nezešedne. Bidvest dneska má velkou akci tady v kongresovém centru, jak se spolupracuje s nima? No tak já s nima spolupracuju každý den u sebe v restauraci. Teď velmi využíváme jejich novou službu, to je Fresh Fish, což každý den vám přijedou s velkým autem a vy si sám můžete vybrat rybu, tu nejčerstvější nebo to, co potřebujete, takže s Bidvestem se mi spolupracuje velmi dobře. Stejně jako vy, stejně jako kolegové okolo vás, tady mají dneska kuchařskou show. Co máte připraveno vy pro diváky tady? Tak já jsem připravil jako první chod je jehničí tatarák, takový neobvyklej zpracování jehničí kýty. Pak druhý chod je červený okoun s kalamárama, s kalamárovou omáčkou. A třetí je trhané podplečí, trhaný krk s červeným curry. Tak samozřejmě to téma toho je jasný, určitě je důležitý prostě představit tu firmu, představit celý to portfolio. Já, ta spolupráce vždycky byla dobrá a je dobrá i nadále, takže já si nemám žádný důvod na ní stěžovat, já jsem úplně spokojený. A ty produkty, které tady se pokoušíme dělat, tak ty samozřejmě si myslím, že mají svoje opodstatnění, protože já mám pocit, že takový ty obvyklé věci už všichni dávno známe a že je čas prostě pokoušet se vařit taky trošku něco jiného. Vy jste profík, překvapí vás vůbec něco při vaření, nějaká novinka nebo co vás zaskočí? No zaskočí mě ani moc, no doufám, jestli to nezní moc blbě, ale tak jako je hromada kuchyní, o kterých já nevím vůbec nic, že? Ať už je to, já nevím, indická nebo tyhle věci, to já mám pocit, že to se člověk musí jakoby naučit, že s tím se musí člověk jako narodit vlastně, jo. To používání toho koření prostě v asijských kuchyních je celá věda, tak tam je to samozřejmě složitější, ale jinak jako v tom okruhu toho, kde se pohybuju, tak
mám pocit, že jsem za posledních pár let docela dobře zvládnul těstoviny a už toho doufám moc nezbývá. No. I když jako překvapený člověk je porád, měli jsme u nás nějakou Italku, která tam vazila a tam, kde my jsme to prostě opejkali do bezvědomí, tak ona to tak tam jenom očmrcla a nakonec to jídlo bylo vlastně takový krásně lehký a všechno, takže vždycky je prostě co se naučit někde. Takže jsme u stánku z drůbeží. Jak je na tom drůbež v současné době? Je žádaná, není žádaná? Tak, obecně se zvyšuje zájem o chlazenou drůbež. Proto jsme i do našeho sortimentu zařadili některé položky ve chlazené drůbeži, které dříve byly pouze na objednávku. A dneska již držíme trvalé skladem. Jsou to stehna spodní a stehna kuřecí kalibrovaná. A mimo to taky vozíme z Francie na objednávku tedy stále, ale speciální francouzské věci. Kachní prsa, malá jarní kuřátka a podobně. Spousta druhů mas, ovšem něco říct si v krátkosti o jejich původu. Tak hovězí maso, které my tady nabízíme, tak je z Irska. Rozhodli jsme se pro tuhle tu zemi a kvalitu, protože ta kvalita toho masa je daná díky prostředí, ve kterém ty zvířata žijou. A protože navíc je garantováno, že nakupujeme pouze masná plemena z bíků a mladých volků, tak můžeme našemu zákazníkovi garantovat velmi vysokou a hlavně stabilní kvalitu všech řezů, které nabízíme. Takže zvěřina dneska je to už skoro tradiční maso, ovšem spousta lidí má k tomu takovou zábranu, co týče konzumace. Tak jde o to, že ta konzumace roste, ta obliba roste, ale je furt takový problém, jak říkáte. Přitom je to takový zvláštní, protože zvěřina je nejstarší produkt, který lidské tělo je vlastně spotřebovává, je na ně zvyklý. A když to vezmu třeba s porovnáním s vepřovým, tak daleko dále se konzumovala zvěřina. Ty produkty jsou přírodní, ty produkty jsou přímo z lesa, my máme vlastní produkt z českých lesů. Takže je docela škoda, že ty lidi k tomu mají takovýhle postup, ale my se budeme snažit je přesvědčit o úplným opaku. Nacházíme se u vašeho stánku ryby. V současné době nabízíte úplnou novinku, je to tak? Ano, v současné době nabízíme Fresh Fish Service, je to vlastně nová služba, kdy jezdí auto s čerstvými rybami naložený každý den, objíždí zákazníky hlavně v centru Prahy a okolí a máme už teď pro velký zájem i druhé auto. Cílem tohle stánku je ukázat, že ten náš sortiment je
rozsáhlý i právě v sýrech. Snažili jsme se ukázat, že můžeme najít všechno od sýru z Čech přes Německo, Švýcarsko až k Francii nebo Holandsku. A to je ten důvod, proč tady jsme a proč my se spolu bavíme pravděpodobně. Je nějaký speciální sýr, který opravdu je takový ten top? Pro mě je teď hrdina tady Brie, který jsme tady ochutnávali společně před chvilkou, protože si myslíme, že to je nejlepší bílá plíseň, která se dá sehnat ve Francii a dlouho jsme přebírali a myslím, že jsme nepřebrali a vybrali jsme ten nejlepší a jsme rádi, že ho můžeme nabídnout zákazníkům. Láska prochází žaludkem a jak je na tom sladké, také prochází žaludkem? Rozhodně, protože sladké podle správního postupu končí každý dobrý oběd nebo každou dobrou večeři, takže my jsme tady máme připravený dezerty, které jsou podle našeho názoru velice dobré, vhodné do gastronomie, do restaurací, do hotelů a ty vám tady dneska prezentujeme. Gastrotour, zmrzlina tady u vás. Jaký máte sortiment pro návštěvníky? Tak pro naše zákazníky máme sortiment impulzních zmrzlin, což je naše značka pod značkou Prima, což je jedna z nejprodávanějších zmrzlin České republice, můžeme říct vlastně nejprodávanější. A poté pro naše top zákazníky máme ve svém portfoliu značku Häagen-Dazs, což je nejlepší zmrzlina na světě, nebo se to aspoň moderně říká. Samozřejmě ta cenová relace je trošku někde jinde než ta naše Prima zmrzlina, ale zákazníci top určitě v nějaké České republice jsou a berou si ji do svého portfolia a prodávají. Tak krom výborné šunky, zde máte i výborné párečky. Hodně zákazníků si to pochvaluje. Je to tak? Je to tak. Pověste nám něco k ním. Máme tady vynikající hovězí párečky, jsou z produkce uzenářství Údolejších a vynikají tím, že obsahují 75% hovězího masa. Jsou určeny zejména pro zákazníky, kteří mají muslimskou a arabskou klientelu, neobsahují ani procento vepřového masa. Samozřejmě jsou bezlepkové jako 95% navelských uzenin. Takže Freshly na veletrhu gastronomie nesmí chybět. Povězte nám něco o sortimentu, co zde máme. Freshly to je značka nejvyšší kvality, jsou to smetany pouze živočišného původu a ulehčují práci víceméně všech kuchařům tady v České republice. Musím říci, že my jsme tady s nabídkou pečiva pro snídaně, takže máme tady mix bagetek 35 gramů, jedna je přírodní, jedna je grahamová a jedna je multicereální. Potom tady máme máslové pečivo z Francie, který máme, je to tak zase mix, je to šnek, malý šnek s vanilkou a s rozinkami, pak tady máme klasický malý croissant máslový a malou čokoládovou rolku. To
není, že k jídlu patří koření, ale to jídlo obohacuje právě to koření, protože když si vezmu stejnou surovinu, stejné maso, tak vlastně mě jako kuchaře dokáže odlišit v tom pokrmu právě to koření. To znamená, to, které použiju koření, tak ten pokrm potom ve finále chutná. A my se tady snažíme prezentovat prémiové koření značku Wieberg, která pochází z Rakouska. Samozřejmě ty špičkoví kuchaři, kteří tady u nás pracují a mají zkušenosti se zahraničím, takhle tu značku znají, proto je to pro nás jednodušší proniknout na český trh a samozřejmě těm ostatním se to snažíme přiblížit třeba zrovna touto akcí. Vaření, gastronomie, ovšem bez nožů to asi moc uvařit nejde, je to tak? No to asi ne. Takže vy tady máte právě stánek s noži a co tady všechno můžeme vidět? No, máme tady profesionální nože Kai z Japonska. Všechny se v Japonsku i vyrábí, kromě tady té jedné řady, která se vyrábí v Číně. Jo, takže takový ty samurajský meče v podstatě už. Takže každý nůž má něco svého, asi největší rozdíl bude v té samotné oceli, to tak? My tady máme damaškovou ocel, to je ta nejvyšší řada tady těch nožů. Damašková je proto, že to je skládaná ocel, je tam 32 vrstev složených dohromady, jo. Je to opravdu prvotřídní nožík. A kuchaři sem chodí hodně obdivovat, protože to je taková ta prodloužená ruka kuchaře, to by každý kuchař velmi rád měl. Máme tady v podstatě všechny druhy těstovin od základní kvality, což jsou těstoviny suché. Máme tady těstoviny čerstvé a máme tady novinku, kterou jsme zařadili, kterou prodáváme od dubna letošního roku. A to jsou těstoviny čerstvé, mražené. Každá ta těstovina má samozřejmě svého zákazníka. Čím dál tím více zákazníků se přesouvá od těstovin suchých, což byl takový základ a taková jistota pro toho kuchaře. Těstovinám čerstvým a my dneska jim nabízíme vlastně něco, co se vyrovná plně těm nejlepším těstovinám, které si ten kuchař vlastně připravuje sám. Jako důkaz uvedu jednu historku z dnešního dne, kdy jsme tady měli jednoho našeho zákazníka, který přešel na zkoušku, kdy jsme se s ním dohodli na týden, že mu poskytneme vzorky na týdenní odpolední menu a on nahradil suchou pastu pastou mraženou. I hned, jakmile se vrátil zpátky, ukončil týdenní testovací program, tak zákazníci za ním chodili a říkali, to je nějaký špatný, to jste nějak vyměnil, ty těstoviny nejsou ty, co jsme měli minulý týden a my je chceme zpátky. Vraťte nám je zpátky, takže on vlastně se stalo to nejlepší pro nás, on byl přinucen zákazníkem, aby se vrátil zpátky k té kvalitě. Takže gastronomie a e-shop, patří to v současné době k sobě? Já si myslím, že u nás určitě neodmyslitelně, protože na e-shopu nejenom, že zákazníci najdou veškeré výrobky s popisky, s jejich cenami aktuálními, s akcemi, ale hlavně u nás na e-shopu můžou najít recepty, kalkulace, můžou se nainspirovat, aby věděli, co zákazníkům připravit novýho a jak jim to připravit. Takže letos to mělo úspěch, že to není u konce a plánuje se třeba už budoucnost, příští ročník? Samozřejmě v tomhletom budeme pokračovat, protože GastroTour je velmi úspěšná akce. A i naši partneři jsou rádi, že se můžou zúčastnit a na příští ročník se určitě těšte, protože to bude ještě větší a ještě lepší než letos.